Milí diváci, dovolte, abych přivítala Robina Čempelíka. Robina, ahoj, buďme nás Ahoj, ahoj děkuji moc za pozvání a krásný den všem. No moc ráno se stalo, máš nám opravdu co předat, jako vždycky. Já už jsem všechno řekl, zbytku. Jo, k to já mám. Teď jsme se včera nezastavili. A, a, myslím, že budeme pokračovat. Ty jsi řekla takový jedno hezký moto. Jsem takový eh, manažer, nebo já jsem to řekla, manažer krize. Že jsi byl krizový manažer, manažer krize. Taky, taky. No hlavně za covidu, že jo, tak člověk, ono to Třeba ta moje tvorba může vypadat, že jsou to jenom takové emoční výjevy nebo že jsou to nějaké popisy událostí. Ale faktem je, že třeba za toho covidu jsem si ty věci zažil hodně zblízka. No, jako první dva lockdowny jsem tam ty, <laughs> sloužil, sloužil vlasti. <laughs> A byle, když jsem viděl, jak slouží jiný, tak jsem říkal, no tak to snad ne, to je zlej sen celý. No. Ty sloužíš vlastně. Jak by si vlastně popsal svoji tvorbu O co ti tam přesně jde? O co ti jde v tvých rozhovorech, tvých reportážích, tvých setkáních? Protože spousta lidí tak jako táhá ta v tom, co to běde. Kdo je za ním? Co je za ním? <laughs> ano, a, přesně tak. Co je za ním? A děláme to ve dvou lidech, samozřejmě. Spousta přátel nám prostě pomáhá, ať je to Petr, nebo Pavel, nebo Jirka, ano. a tak dále, prostě Mirek, že jo, ale prostě spousta přátel nám pomáhá, ale fakticky to táhneme ve ale jak to celý začalo, je možná důležitý říct. Ještě prosím se... vás, inovace republiky, každý snad Inovace snadý. republiky, ano. ano, srdečně všechny zdravím tady ano. na cestách k sobě, i když ty velký média, jako Česká televize, ty dělají cesty od sebe, ano. takže ještě, že vy to děláte v obrácení? Snažím se, ale jak to začalo, no, když jsem viděl, co se děje za covidu, někdy o tom můžeme vyprávět víc a, a možná ten čas musíte prvé nazrát, a tak jsem si říkal, to nebyl ještě nátlak na očkování. A říkal jsem si, to bude velká mela. Ta společnost mm. už je rozdělena jako plíživě, ale ne tak moc. To byl, to byl ten rok 2020. Že? A musíme vzpomenout, že na začátku všichni byli solidární Táhli jsme designem pro vás, máme reportáže v zahraničí. Jak Česká republika ty věci dělá úžasně a tak dále. A já jsem si potom celý rok 2021 dal takový detox mediální a napsal jsem knížku Laboratoř myšlenek, ano. kde vlastně jsem se ponořil do takového studia, vlastního studia poznávání souvislostí a snažil jsem se to nabídnout lidem v 60 rozhovorů. Celkem jsem jich udělal 100 těch rozhovorů, ale 60 je v knize. A to, to je důležité, to, na co se ptáš, předtím to celé začalo. Já jsem věděl, jakoby, proč to dělám. Ten plán byl, jako, byl a stále je mnohem hlubší. Proto ta kniha je rozdělená do třech kapitol. Kultura, Veřejná sféra a ekonomika, protože to jsou tři pilíře společnosti, na kterých vlastně všechno stojí. A když kultura není svobodná a věda není svobodná a duchovní svět, tak víme v historii, jaké následky to mělo. A dneska jsme přímým svědkem, co se děje. To stejný je s tím pilířem ekonomiky, jakmile je všechno pohlcováno. Dřív to byla monarchie, dneska jsou to prostě velké korporace, které schraňují ty zisky, tak zase víme, co se stalo. Takže to je tak, to není žádná proboha konspirace, že jo? to je tak banálně primitivní a jednoduchý, když se člověk podívá na to, tak si říkám, my vlastně musíme se pokusit hledat úplné nové cesty pro řízení společnosti, přenastavení společnosti a vlastně nové styl k přístupu k parlamentní demokracii. No, ale když se řekne člověk demokracie, to slovo demokracie, tak co si pod tím představit, no. Takže tímhle to celý začalo, jo. To je uh, takový bádání, takový sociologický průzkum. No a, a tvořím, vlastně poznávám díky tomu lidi, obohacuju sebe ale autenticky, protože ty videa nestříháme, tak vlastně obohacujeme vlastně diváky, nebo doufám, že obohacujeme, inspirujeme nebo i provokujeme k tomu, aby si přečetli knížku, aby se podívali na ty věci, nebo aby se podívali na ten příběh jiný a věřím, že to má nějaký ohlas, ale není to to hlavní, proč to dělám. Já bych chtěl se vrátit k tomu, co mám rozepsaný a to je knížka Inovace republiky, což by měla být poměrně radikální Radikální, teď myslím jako radikální v tom slova, že vlastně úplně jiný pohled na řízení společnosti, jako mm -hmm. jakýsi nový organizaci společnosti, právě na těch třech pilířích. Proto ty playlisty na YouTube jsou ve třech pilířích, proto ta kniha je ve třech pilířích mm -hmm. a i v my, jak, jakýsi pomyslný strategii v hlavě, kterou nemám někde na papíře, tak jedu podle toho principu celou dobu a zkoumám. No takže ano, já nevím, jestli jsem ti jako dostat ještě odpověděl, byste... ale tohle je, tohle je ten to hlavní. No. Jinak za náma nestojí žádná politická strana, žádná, žádný vlivy peněz, žádný inzerce, žádný, co jsem oligarchové, jak si každý musí najít svého milionáře, aby vůbec dokázal ty věci dělat, no tak to, to, to určitě ne. To taky můžeme říct určitý průzkum tady u těch lidí. Čili znamená to zlepšení stavu České republiky anebo nejlépe změna ve stavu, v tom stavu, kterým Česká republika, čili změna k lepšímu? To říkají všichni, že jo? To dneska slyšíme. Volte no, nás, bude líp. Ale je, bych řekl, taková trans, takový transformační proces, uh -huh. kdy nějakou představu mám a ještě zdůrazním, než jsem nahrál první video na YouTube, tak jsem rozepsal 30 stránek knížky s názvem Inovace republiky. Pak jsem se zastavil a jsem říkal, proč já? Proč tímhle způsobem? Sám jsem si kladl ty otázky. Uh -huh. Pochopí tohle někdo? Bude to někdo chtít? Pak se začaly ukazovat ty velké témata, které nás rozdělují, takže jsem dal ty videa a vzal jsem vlastně několik kroků zpátky, abych potom mohl pokračovat. Ale znamená to určitě jako pokus o přinesení vize k diskuzi o transformaci a změně nastavení společnosti. A myslím si, že ono to nebude jenom v našem státě, jo? protože když člověk se podívá například na ten příběh roku 68, Hmm. To se obávám, že třeba některý ty lidi, jako třeba teďka je Jiří Mádl, o tom jako úplně moc neví a udělá o tom film, tak tam vlastně nalezneme určité odpovědi na to, že až přijde takováhle možnost znova, a ona už přišla, 89, hmm. tak abychom byli líp na ten moment připraveni. A to nejsou moje slova, já bych možná odkázal na jednu knihu, ta se jmenuje Duchovní revoluce v srdci Evropy. A napsal to pan Přemysl Pitr. A to je třeba jedna z knih, která mě hodně inspirovala. Stejně jako třeba Štěstí národa od Jana Amose Komenského, ale těch knih je mnohem víc a uh, i oni tehdy vlastně se snažili upozorovat na konkrétní věci, kde má dojít k nápravě. Tak uh, až nastane správná chvíle a budu na to mít čas, tak to do, snad dopíšu. No, a pak uvidíme, děj, děj se vůle boží, jo, jako. <laughs> Rozhodně nechci hrát nějaký tanečky tady na Politický politické strany, na nějaký kosmetické změny. To tady slibuje, kde kdo. Toho, toho je plná mainstreamová televize, i ty nemainstreamové televize. A, hmm. a myslím si, že bychom se měli vlastně vydat jinou cestou. No. Čili v tvé hlavě je uh, úplná transformace systému. Ano. Nejenom v České republice. No, Ale to systém... jinak nepůjde, protože oni nás nepustí, že to uděláme sami. Dobře, a ta to bude, bude to stále systém, kterém jsou politické strany, které jsou to To je dobrá otázka. To je dobrá otázka. Když se mě takhle zeptáš, tak, si, tak, tak bych řekl, že, že, nejsou potřeba. Jo, že, by, že, oni zřejmě skončí pak do budoucna sami. Jo, ale když vidíme tu hierarchii a fungování nastavení politických strany, a to je úplně jedno, komu fandíme, hmm. tak ten poslanec nebo senátor tam v obrovském množství procentu není svobodný. On prostě musí poslouchat to vedení klubu, hlasovat s tím klubem, jakmile on mm -hmm. trošku vybočí a má jiný názor, tak třeba jedno, dvakrát, třikrát to jde. Ale pak už to, ne, jakmile lodička pluje, pluje jinudy, no tak už se na tu kandidátku nedostane. Nebo prostě nemá jaký výhody, nebo ta strana ho začne vylučovat a tak dále. To není domněnka, vážený přátelé, vážení diváci. To, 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 tohle třeba z mnoha diskuzí, dokonce i s aktuálními politiky a političkami. A je schopný si lid vládnout sám? Říká se to o Češi, že Jestli jsme schopní si vládnout. Já třeba já na to odpovím rovnou tím konceptem. Já si myslím, že bychom mohli volit napřímo v regionech. Hmm. Jo? nejsme tak velká země, kolik máme okresů, že a tak dále. Takže ty lidi, kteří jsou prověření třeba z místní politiky, tak z nich by se mohli přihlásit konkrétní jména na kandidátky. Hmm. Ty lidi už jsou známí v tom okrese. Na každý vesnici o sobě víme. Ten okres tam už trošku dohlédneme. Takže z každého okresu můžeme volit poslance napřímo. Oni, ten poslanec, má svoji vizi, nebo má dokonce nějakou straničku, nebo nějakou ideologii, ale není součástí kolotoče takovýhleho, který víme, a to je jednoznačný, jako ten nefunguje. Podívejme se na dnešní politiku. Tam není v České republice, tam, jak se tomu říká, opozice, co pak si někdo myslí, když je to tak strašně mm. viditelný? Je, je to úplně až hloupě a pitomně viditelný. COVID to celý odhalil. Jedna vláda se vystřídala, přišla druhá, nulová změna. Ale těch témat, na které třeba kauza Zámku Štiřín, ta je teďka hodně aktuální. Mm. Jak to, že žádná opozice neupozorní na obrovskou krádež takovýhle památky? Ale to je jenom pár příkladů, ale to je nespočet. Takže žádná opozice není. <laughs> A lidi jsou v určitý iluzi takové hry, do které většinou lidi, kteří chtějí jakoby něco změnit, tak se zapojí do té hry. <laughs> A si pak nevšimou, že, že hrajou stejnýma kartama jako ty, který kritizují. To jo, ale když se teda ještě vrátíme k tomu um, nějakému mustru tvýmu, musí ale někdo zastupovat český stát m, m, nějaký, dejme tomu, v zahraniční politice. Ten, ten stát musí být nějakýho lidera přece, nebo který nejenom zastupuje naše zájmy, ale i chrání naše zájmy. Ano, ale bavím, jako, bavím se tady o té politice od spodu, aby se tohle změnilo, aby tam nepřevládaly velké peníze. Jo. A takže si dokážeš představit, že tady existuje nějaká hierarchie, i státní hierarchie? Ano, třeba nějak... ano, ano. Myslím si, že jako... Z... Ne, nevidím to nějakým anarchistickým způsobem, spíš bych to jakoby řekl inovovat parlamentní demokracii, mm -hmm. ale dost zásadním způsobem. Mm -hmm. Veme jenom klíčový slova, jo. Jak se dneska používají ty anglicizmy. Open source. No tak co je, co je v politice open source? No nic, jo. Potom otevřený data. No tak to, jak mi řeknou politici, co proto udělali od Pirátů po tamty a po tamty. No nic, jo. Mm -hmm. Takže kde jsou otevřený data? A Abych byl konkrétní, no hlasování vlády. Kdybychom to všichni měli v mobilu během 14 to je strašně primitivní to udělat. Jmenuje se to Eklep, ten systém. Hmm. Tam se dávají všechny rozhodnutí vlády. Jo? Ale kdo tomu rozumí? Pět novinářů a 50 právníků? Přitom by to 10 milionů občanů mohlo mít v mobilní aplikaci a vidět, o čem ta vláda hlasuje. Pakli, že to nejsou nějaké superbezpečnostní věci, které samozřejmě tam dávat jako vláda nebudeme v tu chvíli. Takže takhle se dá transparentně to řízení země služby, rušíme pošty prostě, hmm. jo, přitom máme úžasnou platformu, aby jsme na každý obci poskytovali centralizovaně dobrý, fyzicky, nejenom digitálně, ale fyzicky kvalitní služby občanům. Hmm. A jsme tak, myslím si, malá, velká země, ale, že by se tohle dalo. A není to tak složitý. Jenom si před zavřít oči, ano. začít snít. <laughs> realizovat. Ne, všechno je možné, Absolutně je tohle možný. Takže takhle to vidím, no, že není nějaká velká anarchie, ale uh, ty principy řízení států zásadním způsobem změnit. No. Líbí se ti třeba ten vzor, jak vede Island? Island uh, islandská revoluce, furt hledám někoho, kdo, kdo by přišel na rozhovor a vysvětlil to úplně v detailu, co se tam vlastně dělo. Ano. Samozřejmě povrchně tak člověk ví, ale nejsem v detailu, takže nedokážu ti úplně odpovědět. No. Ale já si myslím, že ten, ten, vzorec by se už docela blížil tím představám. Jo, já, bych řekl, mají ještě, tam na Islandu. Kdybych řekl ještě pár principů to, na co se ptáš, možná bude znít pro někoho, jakože to není vůbec priorita. Že jo? Dneska, když je válka, mír, energie, nejo, drahý lidi, nejčastěji prostě chtějí zejména levný pivo, levný máslo, když to za něj tenhle ten striček zařídí, tak budeme všichni šťastní. Ale to není můj svět. Vem, vemme si, jaký my máme nepořádek ve státních symbolech. Že nemáme pořádně označený hra, jakoby stát, že nemáme pod kontrolou pořádně hranice, že, že ty menší hraniční přechody v okolí naší země jsme z toho dělali kasína a, hmm. a větnamské tržnice hmm. a tak dále. Že státní symboly naší země, jak, já v tom dělám si průzkum od roku asi 2017, Nenašel jsem jiný stát na planetě, který má na každý ministerstvo jiný logo a má totálně rozpadlou vizuální identitu státu. Mm. Takže přijde minister, ten má tuhle vizitku, nebo tenhle úředník, jo, tady jste ministerstva průmyslu, tenhle přijde ministerstva životního prostředí a mi vypadají, když pracují úplně v jiném státě. Tohle si nedokážu představit u Švýcarů, tohle si nedokážu představit u Američanů, který mají vlajky úplně všude. Samozřejmě Čína, tyhle typ různě, no tak to, jako pro, ne, aby to byla propaganda, ale aby jsme tyhle věci měli v pořádku. No a pak jsme i u těch duchovních artefaktů, že, že se odveze ostatkový kříž v den výročí nacistické okupace, nikomu to není blbý, není to trapný, všichni lžou, jako ve finále církev lže, ten ukazuje na to, ten ukazuje na tamto. Ale o čem to je? Opravdu se vrátit ke kořenu, poznat hodnoty naší země, Tohle to narovnat a pak ano. se můžeme bavit o tom, jak bude vypadat energetická koncepce a, a, a jak do cíly toho, aby bylo levnější máslo. Ale jestli tohle to tím no tak se ten stát nám rozpadá pod rukama. Ještě bych řekl jeden symbol a jsem rád, že to můžu říct tady u tebe. T Tuhle informace já mám čtyři dny. Tady národ outsourcuje svoje vlastenectví. To je dneska tak jakoby v módě, že jo? Se s tím ukazuje Korejec na Větnamci, jakoby na, mm -hmm. na billboardech, pak já nevím, tamhle jiný politik, nechci je jmenovat všechny, všude mají vlajky a všichni jsou jako vlastenci. Když pak vyhrajeme nějaký ho hokel, fotbal, tak kdo neskáče? není Čech? No a kam tě mířím? 190 let je to v letošním roce od vzniku národní hymny. Od, teda od ty písničky, ze kterou jsme udělali současnou státní hymnu. Vzpomene si na to někdo? No moc ne, kromě pár odborníků. Víš, kde je ten člověk, který to složil, tu hudbu? František Škroub? Ne. No vyhnal ho tenhle národ, zbavil se ho. A je pohřbený v Holandsku u Rotterdamu. V, v, v ve masovém hrobě. A jaký bylo jeho přání k Čechům? To se mi chce brečet tady v přímém přenosu že bude pohřbený tady v České republice. A kde je? Kdo tuhle informaci ví? 190 let trvalo, aby jsme tohle vyřkli. Paní, paní, která se nadchla, v letošním roce, po 190 letech, tomu vydala knihu. 190 let to trvalo. No a jdeme dál. Jak je to zne? Kdo neskáče, není Čech. Ten, co napsal, že Josef Kajetán text, no tak jeho hrobka je 8 let zavřená v krabici. Plzni, se tam děte podívat. A nikomu není blbý, že ten hrob je v krabici v OSB deskách. Takže, a to opravdu říkám jenom rychlý příklady. Bylo by to na celou přednášku. Nemu stačí Jan Amos Jaké Komenský, je? že jo? Jan Amos Komenský, kdy po roce 89 sešrotovali knihu na ministerstvu školství. Všude se ulice, ulicema, nikdo to pořádně nečte. A potom, když to Česká republika dá dar, nedávno jsme dali na ambasádu jako Česká republika knihu Labirint světá ráj srdce, který je pro dnešní dobu sakra jako hodnotná kniha, mm. která je jako zrcadlem toho, co se dneska děje. No tak to Francie vrátila, že to není úplně jako dobrý, že si to přečetli v té a že tam je kritika jako islámu i křesťanství i tohle, tak děkujeme. <laughs> Takže, ale bylo by to hodně, ale chci si tím říct, že můžeme tvořit, věřím v obrovskou sílu tohoto národa, jsem neuvěřitelně hrdým jako občanem téhle země. ale zároveň si mnoho věcí přestávám vážit, jaký jsme jako kolektiv, jaký jsme jako, rodina, jako, jako jedna rodina, jako jeden národ. To, <laughs> to, si tak nema... je. Proč se tak? To je zajímavé. Nelidsky se chováme Ani... k národům nebo k sobě navzájem. To je zajímavá otázka, tu si kladu často. Mezi námi v dnešní Teď době žijou hrdinové. Já na Maďary a ty, ty se chovají úplně opačně, no. Ty jsou velmi hrdí na svoji neznám, na neznám, jak to tam mají, jako ne, nemůžu v detailu, ale třeba to štěstí národa, když jsme vyhnali Komenského, jo, a on být v exilu a utíkat, pak dokonce opustit Evropu, aby, aby nepřišel o život. Uh, my jsme tak tak, uh, vlastně tak, do dneška sem? tak tu, ano, tak je taky pohřbený to v tom. Možný, že jsme si ho sem nepřivezli? Tak tu knížku Štěstí národa věnoval maďarskému lidu, že jo? Knížetě Rákočím. <laughs> ten, ten rozdíl je obrovský <laughs> mezi námi a Maďari. Oni jsou no my si se, tak my, my nemáme a sebevědomí, lidi. nemáme ano. sebevědomí, to zdraví, nemyslím nějaký na hnusný nacionalismus, nemáme sebevědomí, ano. nevážíme si svých ano. lidí, Závidíme si, kopeme do sobě. A pozor, to, co bylo před těma 190 lety, to je tady furt. No, já nechci jsi? teď jmenovat konkrétní jména vědců, který žil mezi námi. A já se bavím s jedním těch věcem, a on už na mě v podstatě mluví, jako je to tady nachystané, to tady bude, já to tady, to všechno bude precizně, ale vlastně už mluví, jako že to je pro budoucnost, mm -hmm. že to není pro tuhle dobu. A přitom je to třeba léčivo, doplněk stravy léčivo, který by pomáhá A to je, člověk má X titulů. To ne, já tady záměrně řeknu jeho jméno, že bych nechtěl, ale hmm. přijde čas ještě na to. A to jsou absolutní legendy. A ten člověk až pak tady nebude, tak řeknu, a ah, to, to byl náš, to tady pojmenuje ulici po něm. <laughs> Hele, když my jsme pátrali tom, kdy to vůbec vzniklo, ta destrukce, sebedestrukce našeho národa, tak jsme si říkali, ta, ta 20-letá válka tam hodně přispěla. Ta jako pošlumala naše sebevědomí. 30 letá válka, jakoby za... Doby, 20, 30 letá no, válka, jasně, válka, prosím tě, promiň. No jasně, no, no jasně. To je, tam, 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 byl možná velký zlom. jestli bude nějaký takhle, já... My, my, my totiž na to chceme přijít. Kdy se já, to stalo a jak, se to, jak to vyléčit? Nejsem, ne, nejsem historik, nejsem na to expert. Ale, intu, ale, intuitivně cítím, jak se přirovnáváme první válka, druhá válka tak. Tak když se dneska mluví o velký válce, No, tak ta, ten koncept toho, co by se dělo, ten chaos v Evropě a ve světě, se nejvíc blíží z mého pohledu, a je to nejvíc intuice, ale všechno tomu nasvědčuje, když se člověk podívá, jak se ty dějiny opakují. Právě ty 30 tři, no lety. Právě. A ta, tam mám pocit, no, že nám zlomili páteř. Je to tak. No, je jako... našeho národa, že nám zlomili páteř. Prostě my si nepomůžeme, ale došli jsme až k tomu datu. A od té doby se celou nemůžeme zpamatovat. Co teď s tím? <tězavý> Musíme hledat ty cesty. Jo. Třeba Jiří z Celý náměstí máme stanice metra. Tak až příště tam někdo z vás pojede, tak si zkuste vygooglovat, co to bylo. Myslím, že posláně, poselství míru pro Evropu se to jmenuje. Hmm. A tam jsou ty vzkazy. V tom štěstí národa od Komenského, to je jako příručka. On tam vlastně... A, a v tom je konkrétní odpověď, kterou bych i dal. On tam vysvětluje vlastně... Uh, uh, Starat se a pečovat o svoji zemi. Když mluvím tím jazykem a přijmul jsem tu hmm. kulturu tam, kam jsem se narodil, kam jsem byl dán, kam jsem byl stvořen, tak o to pečovat. Ne uzavřeně hranice, jako byl socialismus, jako jsou jiné věci, ale vlastně s tou radostí a otevřeností hmm. ke svým sousedům. Ano. Ale jakmile, on tam píše, právě vlastně v době té třetí války, se to bude promíchávat a budou se promíchávat rasy a tak, no tak zažijete obrovský průšvih. Jo, to je dneska nepopulárně. Já to někomu odcitoval jsem nedávno. A on tam nemluví je jenom o migraci, on tam mluví o politicích. Mm -hmm. O důstojnosti k práci. K práci jo? Mluví tam o tvořivosti, Jo? Mluví tam o potřebě zákonu a nezneužívání zákonu. To je opravdu příručka. To je vlastně protipol dnešního velkého resetu a dnešního globalizmu. To znamená, to, co oni teďka chtějí udělat, to je prostě holej fakt. Mm. Všechno jedou podle COVID-19 Velký reset. Přesně. Ta knížka se tak jmenuje, podle toho Konaj, dá se to koupit a když si to celý přečtete a se to přečet, tak takový svět já nechci. To jsou zneužitý myšlenky proti Přesně. humanismu, proti demokracii, je, je, nechci to ani zatím pojmenovávat. A, a na druhé straně stojí tyhle ty texty našich předků, které nejenom, že jsou varováním, ale jsou tou vizí, jsou, jsou, jsou tím opěrným bodem aby jsme předešli další zbytečný skáze. No, takže mm, i ta moje práce, já nevím, kam člověk, jak se říká, začnu tam, kde prostě kam došáhnu s mýma rukama. Věřit náprava ale... hrdosti Českého národa nebo, nebo, nebo taky čistotě charakteru Českého národa. Náprava, no, inovace. <laughs> ta, inovace. Ano, ta inovace je možná teďka v první fázi v tom, jako poznat svůj národ. Hmm. Jo. A pak křený. pak můžeme dělat dál. Jo, jinak já mám obrovský stůl. Jako tady stůl národní hymnou. Co to je? My jsme měli tolik možností jako to narovnat. A neudělali jsme to. A teďka jsem mluvil té dva dny zpátky s autorkou té knihy. Jsme se viděli poprvé v životě. A ona říká, já bych měla velký sen. Že by, protože ona viděla origin, ty dopisy v archívech, asi v Holandsku to bylo, v archívech, že on si to skutečně přál, aby to bylo tady. Že? Jo, a to, to je, o té symbolice. Pak se stydím za tenhle národ. Je to smutný. Hlavně, že jdeme teďka demonstrace, to je jedno, která demonstrace, a všichni like, A to ani nevědí proč vlastně. A Víš, ale, co, nebo kdo a co? Ale. ale kdo z národa ví, že Škroup no, si to přáli? To je moje ostuda, to je, že... je ostuda nás všech. Média, na, média mají přispívat vlastně k té všeobecné vzdělanosti. A víme, že se lhala, proto dokáž ne. A to by mělo být mimochodem jeden z prvních bodů, a mám to tam i napsané v té knižce Inovace republiky, že dokáže se neosvobodí média, ty veřejná, který já si sly. přeju. Mně se líbí ten koncesionářský princip, takový družstivní, ale nemůže to být zneužitý, že vezmou naše peníze a používají to proti nám. Hmm. A ještě nás nevzdělávají, ještě schválně vychovávají hmm. lidi v absolutní nevzdělanosti, ve strachu a tak dále. A co je na tomhle špatného, že to říkám? Jako čím více se bavím s lidma, i mimo videa tak všechno začíná být mnohem víc čitelný. Já doufám, že se ten národ opravdu včas probudí. Chci být v tomhle naivní, přát si to a dělat všechno pro to, aby se lidi probudili. No. A děláš. A Robine, ještě nikoho nenapadlo toho Amoze Komenského přivez sem do vlasti? S tím nevím, jak to je, tak tam ten... Tam, je to vlastně pro tam nás je krásný muzeum. téměř nejsilnější osobnost. A on je v cizině? Ta energie jeho. Mě to teprve čeká. Mně se na tohle těžko odpovídá. Já si myslím, že třeba v případě toho Komenského by můj osobní názor, by měl zůstat ta hrobka tam, kde je. Ale ten názor si udělám, že teď tam odjíždím v sobotu. Chci mm -hmm. se stavit v Drážďanech na ten kříž, abych informoval mm -hmm. lidi a tak nějak si to i celý nacítil. A pak pokračujeme směrem do Nardenu, kam jsme dostali pozvání. To si moc vážím. Chtěl bych tam i oznámit informace, protože vlastně znovu vydáváme je knížečku Štěstí národa. Poprvé vlastně to vyjde v té aktuální češtině a k tomu i medaily Štěstí národa jako symbol vlastně toho odkazu Jana Ámose Komenského. Ta medaile má název Praha Štěstí národa. A já si teprve prostě udělám na to názor tam, ale myslím mm. si, že to muzeum tam je dělen velice dobře v Nardenu, takhle jak to cítím na dálku. A, a jo, a ještě řeknu jednu věc, co mám plán že bych tam chtěl zkusit udělat anketu s Holanděnama. Jednu otázku v holandštině, aby nám někdo z krajinu nám doufám pomůže. Jako, či, či ten komenský jako je vlastně, že jak oni ho vnímají. Já mám pocit, že a to bude po ulici, jenom se zeptáme na první dobrou na ulici. Já myslím, že všichni, všichni řeknou, jasně, to je Holandia. Ty vůbec jo. tušit, že to je Čech. Jo, takže asi tak. No. A, a, když jenom vím to, co Holanděni dělají jako pro jeho úctění památky a jaký slavnosti tam dělají, No, tak se Češi styďme, včetně mě, všichni se styďme. Je to hrozný. Hlavně, že tady každá ulice, náměstí a škola se tak jmenuje. Je to strašná ostuda. Dokonce ani to je, to je nedávno od jednoho komeniána, že ta všeobecná náprava o věcích lidských, tak to pořádně nevyšlo. Jo? Takže asi takhle. To je prostě... <laughs> Máme ještě, přátelé, na čem pracovat. Se všichni dá? společně. No, zmínil jsi ostatky, On vlastně je většina ostatků jde za Karlem IV. a on si na tom velmi zakládal, aby vlastně přinesli sem do té České republiky tu energii, kterou sílu, ochranu, hrdost národa. No a celé Evropy, že? Protože mu tenkrát jsme vlastně byli téměř, jsme vlastně téměř po tři čtvrtě Evropy, že jo, za Karla IV. Vlastně my jsme byli, byli jsme říše římská, ale já mířím tam, že vlastně Karla se zakládal na tom, aby ty ostatky byly tady, nejlépe i to kopí osudu, aby bylo tady, aby prostě ta energie byla tady soustředěná a tak nějak za ty roky se to rozprchává všude možně. Jak, jak, jak ty to vidíš? Je to jeden z těch dalších příklad, příkladů toho, co se děje, no, jako rozpad těch vlastně duchovních a morálních hodnot naší společnosti. A jakmile... Budu se opakovat, ale je to důležité, abych to zopakoval. Když se tyhle věci nenarovnají, nenapravějí energeticky, informačně, mm. tak jak chcete budovat stát? Jak chcete to levnější máslo? Jak chcete prostě teda lepší politiky a tak dále? Jo? A tohle to pro mě bylo obrovský sklam. Já jsem měl ty intuici s tím křížem, jsem ti to vyprávěl no, na kameru. Ano. Zatím ani nějak moc nechci, ale měl jsem rok dopředu ty intuice. A potom, když se vlastně odevřelo 15. třetí v den okupace, že to tak nějak vyšlo. No, obávám se, že to je symbol zla, že to bylo schválně. Jeden z diváků mi poslal odkaz na knihu, kterou normálně najdete v Luxoru, teď si bohužel a v těch mainstreamových knihkupectví, teď si nespomenu bohužel na její název, ale tam je popsaný ty věci z protektorátů a co Hitler plánoval s těma artefaktama. No, no a tam je napsané, že pověřil šéfa Drážďanské galerie k tomu, aby tyhle věci tam byly. Takže těch náhod je nějak moc, ne? <laughs> Víš, jako. Určitě. Takže určitě ten návratem. Myslím si, že tehdy na tyhle ty rituální věci hodně dbali a že ta ochrana Evropy tehdy byla vlastně před arabským světem, které já beru ve velký úctě respektu. Ale zase, zase jsme u toho štěstí národa. už bych se opakoval. Opravdu si to přečtete. Tam to je přesně popsané, co už si ty naši předci zažili. Jo? No, takže tak. Takže doufám, že se co nejdříve vrátí sem a, a, a kdyby, kdyby, člověk měl tu možnost rozhodovat, no, tak ten kříž má jednoznačně být vystavený v, na Karolštejně, má to mít obrovský marketing a má se tam stát fronty, aby lidi se tam mohli vůbec na to podívat. A nebo tam nikoho nepouštět a nechat to v tom duchovním odkazu. Ale chci tím jenom říct, dovedeš si představit, že jiná země má ostatky z Krista v kříži? A jo. Král na to velmi dbal. <laughs> to tak je neuvěřitelné. To úplně všechno. O, čem se, jako, o, čem se to vlastně bavíme? Hmm, jo, to Rozumíš? Tady by měl jezdit celý, celý svět se na to dívat a místo toho my, jak sekáči, second hand, budeme vozit uh, tyhle věci bez úcty po Evropě. Tam na to bylo tam x lidí v těch drážanech na to nikdo pořádně nechodí. To je úplně strašný. Strašná hostuda. Tak to jsme si... Uh... Zascenali nad Českým národem, jak to schytal a jak se z toho nemůžeme dostat, jak se snažili nás zlomit a svým způsobem nás částečně zlomili, aby jsme šli proti sobě, aby jsme vlastně destruovali sami sebe jako národ. To trvá stále. A stále to trvá. A teď v čem máme sílu, v čem jsme dobří, aby jsme to zase vrátili na tak čili obraťme minci. My jsme, hů... jsme houževnatý, my, my jsme tvůrčí, my se ne... právě to ty Němci o nás taky vědí, že prostě my se nezlomíme jo? a v tom je naše, oba... nebo někdo tomu říká šejkování, ale my, jsme... hmm. my jsme dokážeme najít vždycky jinou cestu. Jo, my jsme jako a... ty, ty lososy nebo ty uhoři, viď? že a... prostě se propleteme. A to není mínus, to je obrovský plus, to je hmm. prostě ten, to je ta svoboda, to je to povstání ducha. To, to bych si přál, tu duchovní revoluci v srdci Evropy. Tak to jsme. Jo? Ten člověk to psal po roce 68, hmm. když se parta frajerů pokoušela o úplně nový koncept řízení státu. Ale dneska, když to někomu řeknu, ty lidi o tom nevědí. Pak se bavím s odborníkama z Akademie věd a dalšíma, popíšu, ano, to byl nový scénář. Takže uh, prostě ten náš talent jako národa je nový technologie přinášet, super chytrý mozky, věci v medicíně, IT, automotiv, jo. kdo dneska ví, že první automobilku, která, a, a, že ho později škoda auto, že no, to bychom se do toho zapletali, ale prostě, že Němci vzali i tyhle koncepty automobilky a udělali z toho Volkswagen. Čili jsme velmi šikovní a chytrý My jsme tím lídrem. A chyči. vždycky jsme byli, mm -hmm. tak to je. Mm -hmm. jo, to není nic, že to nějak zvětšují. Když se člověk baví s pamětníkama anebo ty knihy, které vám, který nedají, ty dokumenty, které česká televize neodvysílá, no tak to, je, to, jsou fenomenální příběhy. No a na tom stavět, na tom stavět prostě náš, když um, my to vlastně vidíme i na těch věcech. Prodají nám pivovary a co udělají Češi? Všude postaví malý pivovary. Víš to, to je úplně, to je zázrak, ne? To je fenomén, jako. Ty velký zmizely, to mají dámle Číňani, to mají dámle Japonci, to mají dámle Heineken, to má dámle ten. No ale Češi jdou, a na každý, to je neuvěřitelné a tady ani nejde o to pivo jako takový víš co, ale o to, jak se dokážeme zvednout, v první republice to bylo poradit. jak si dokážeme poradit v pr, za první republiky to bylo družstevnictví no to je neuvěřitelné pět milionů Čechoslováků bylo družstevníky, dneska když se bavíme mladí lidi vzlížejí k lokální ekonomice no na obcích byly lokální banky hmm. ja, ano, kampeličky kampeličky a... družstevní hnutí dodneška je silný Tamhle je třeba jedno družstvo ve v, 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 východních Čechách, tam je 6 000 družstevníků demokratického podnikání, demokratického družstva. Na tom stál a vznikl náš stát. Mm -hmm. A zase dávám to jako nabídku ke studiu. My k tomu společně s paní Ilonou Švihlíkou připravujeme knihu. Zrovna dneska jsme k tomu měli taky ráno setkání. Takže budu dělat všechno pro to, aby jsme ty principy dávali ven. Samozřejmě je jiná doba, nelze se vracet, ale ty principy a toho, jak to může fungovat dneska ve spojení třeba s technologiemi a v telefonu, tak to jsou tou inspirací, jak vlastně demokratizovat ekonomiku třeba. A to bude nutné, ono to stejně jinak nepůjde. Já tady přeci nemůžou naše životy řídit prostě čtyři korporace. Jo, to je prostě, to je iluze. Lidi si myslí, jako, že takhle to půjde furt, ale nepůjde. Pak to bude moc velký náraz. Takže to družstevnictví buď to půjde vlastně jako samo, že lidi se zvednou, anebo potom i v těch krizových situacích, že jsou, když jsme na to nahnáni násilím, tak lidi si pomáhají a vznikají tyhle ty komunity a družstva a podobně. No? Hmm. Takže to, zase to dávám jako příklad, ale těch věcí v naší zemi, o kterých se lze opřít, opřít, je hodně. Jak si dokážeš, jak si představuješ povstání ducha národa? mu duše národa. Jak bys si to jako představoval v praxi? Je, já si to nepředstavuju. My už to Taky setkání třeba taky uh, já nevím, na Strahově. <laughs> no taky můžeme, můžem, taky Nebo určitě. Na aréně lidi přičte, povstaneme, jo? prostě ne. probudíme ducha národa. To taky můžeme. Třeba nastane taková situace. Já bych Ale já mám strašně počet. dobrý pocit, já jakoby odpovím, to už se děje, já mám pocit, že už to děláme. Lidi, dám já příklad. Chtělo by to víc. Prosím, paní, no. chtělo by to sjednotit se. Čas musí asi dozrát, no. ale mě hodně motivuje to, že když samozřejmě plno lidí soudí a odsuzuje za tamto, za tamto a chtějí, abych byl takový makový. A ale... s tím máme přestat, že jo, už konečně no, no. laskavě. Ale dobrý, oni prostě mě chtějí vidět tak, abych byl takový makový. Ale to je jedno, protože já to médium, ty digitální věci beru jako spouštěč toho všeobecného vzdělávání, ty inspirace, mm. toho, že hele, tak to já bych mohl udělat to a to a vznikne tohle. No, a to funguje. My jsme teďka za měsíc a půl vydali knížku. Jo? Nebo prostě připravujeme teďka s divákama kalendář, kde budou ty uh, úžasné příběhy Čechoslováků. Josef Sousedík a tak dále. Který nemají uh, ne, jakoby tolik prostoru v těch velkých médiích, No a zase budeme ukazovat na publikace, vzdělávání a tak. A prostě... A Takhle, kdyby se na té platformě, kdyby jsme to vlastně rozjeli víc, kdyby jsme se opravdu spojili s pár lidma, ano. tak to, to může být obrovský hnutí. Že je? Proto, hele, jenom, no jenom, si, jenom si představte, že vlastně postupně začneme takový jako klub toho, že podporujeme zdraví věci, prospěšné věci, ne že nějak selektujeme, ale to, co přináší hodnotu lidem, národní ekonomice hmm. a podobně. Potřebujeme k tomu nějaké jako volby? nebo Potřebujeme k tomu někoho, jako v tu chvíli můžeme mít vlastně nějaký identifikátor a můžou se do toho svobodně zapojovat živnostníci, anebo třeba ty družstva a další. No. A může vzniknout platforma, kde jako podporujeme sami sebe a ještě, ještě se dozvíme o zajímavých věcech, propojíme se mezi sebou a tak dále a tak dále, jo. Takže tak, no, tohle třeba zní nějak složitě, ale... Postupně vlastně se tohle budu snažit třeba iniciovat že? a vítám do toho další. Takže teďka dáváme dohromady pořad o národní ekonomice. Byli jsme v té firmě, jak vyrábí krtečka a plišové hračky, ale to je fenomenální jako firma. Nebo Český granác, že v Turnově hmm. a takhle by se mohl jmenovat. A nebo i potom zajímavé technologické firmy. Tohle by se mi líbilo, no, kdyby, kdyby jsme společně podporovali ty naše věci, které mají hodnotu a hlavně o nich věděli. No. A ideální, kdyby to nebylo tak rozčištění, ale že bychom se začali jako víc sjednocovat, aby já to mělo... Já jsem pro, že furt do toho vstupuje ta prazvláštní politika, jo? že hmm. pojďme se sjednotit a ten, ten, ten zemědělec vyjede traktorem, tak jeden založí stranu, pak vyjede jiný s traktorem, založí druhou stranu a pak přijde třetí, jo, ale v... Já, jako, já, se ty politiky jako, jako neboje, nebo není to nic špatného. Když tady tak vším, co říkáme, děláme tu to politiku, ano. tu věc veřejnou, ale nepotřebujeme k tomu politickou stranu zatím vůbec. Jo, jestli máme něco tvořit a přijít s něčem zásadním pro tuhle zemi, tak ta, ty osnovy politické strany, jako nezlobte se, ale to je opravdu jako to poslední. Ale právníci to tak nevidějí, super nějaký lidi, Takže zapojej se do toho PlayStationu, který je ve finále kosmetický věci trošku zmírní, ale nic nezmění. Vlastně, jak si říkalo, už jsme začali, to povstání ducha národa vlastně musí začít tím, že přinášíme informace, relevantní informace, aby se lidé probouzeli, aby viděli, co se tady opravdu děje v popředí i v pozadí. Hmm. A jak vlastně, kde je nějaký ten střed toho všeho. No, to je nesmírně těžký, protože co člověk, to informace. Co to různá informace. Ty se třeba snažíš opravdu to uh, předávat lidem co nejtransparentněji, aby do toho viděli, aby si do toho samozřejmě začínáš tím, že do toho chceš vědět ty, a pak to předáváš lidem, což je nesmírně důležitý. A snaží se do toho nedávat tolik sám sebe. Mm. Mm. to ovlivňovat. Uh, svými názory, svými postojí. já... V já... no, poslední dobu, ano, že dělám ty <laughs> reakční videa, ale prostě to je, to už jsem nemohl jinak, protože těch, ten přetlak těch věcí je tak velký. Já dám třeba příklad prostě jsem se potkal s desítkama lidí z Ukrajiny, tak to je samozřejmě hodně polarizující téma. Teďka oni mi přeloží videa, ukážou mi politický kampaně Zelenskýho. Mm. to, je zajímavé, ale dám to. Jako, samozřejmě tohle může někoho pobouřit, ale 20 tisíc lidí na stadioně, mm. tam klečí Zelenský v prezidentské kampani před narvaný stadion a říká, až budu prezident, ukončím válku, protože ten konflikt je tam samozřejmě dlouho, boj o zdroje a to, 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 ať tomu se můžeme věnovat v jiný diskuzi. A že ukončí to. A teď si klekne a že bude klečet před matkou každého mrtvého vojáka. No tak to, aby si teďka kleknul a klečel jako dalších deset let, ne? A te, to, s tím se těžko žije, jako Alžbětko, když si mimo, mimo videa a já pak sám pochybuju, že jo? Já nejsem na té straně a tam té straně, ale vadí mi, že umírají děti a mladí lidi a nevím a a posílají národy proti sobě, pak to hrotí celý svět, že jo. A, tak mám mlčet pak? A oni chtějí některý lidi, proč tohle, tohle ne už. A jak, mám, jak, s tímhle pak mám žít? Hmm. Mám ráno vstát, podívat se do zrcadla a dělat, že jsem nic neslyšel a neviděl. Když mi chlapi, který mi to vypráví a překládají ty videa, tak jim tečou slzy. To je jako příklad, no. A některé věci si myslím, že je potřeba pojmenovat a hm právě to světlo v tom je vždycky. Že? Protože když se podíváme, co se nám nelíbí, tak já se snažím nasvěcet pak, jak ty věci dělat jako jinak. Třeba ten ukradený štířín, teďka to jde 11. září do, do prodeje, to je čtvrtý pokus o násilný převzetí toho štířína. Ale ten, to nejde jenom o ten zámek. Tam jde o to, že ten štířín opravdu má je, skrývá odpovědi, na mnoho otázek dnešní doby. Souvisí s druhou světovou válkou, souvisí se záchranou židovských dětí, souvisí se záchranou německých dětí. Dohromady, no nemyslitelný, že jo. Mm. Souvisí to s tím, že vize Pitra byla, že když vznikne stát Izrael, a upozorňoval na to lídry, včetně našich československých lídrů, že z toho bude obrovský problém tam v tom regionu, že z toho bude velký válečný konflikt. Takže tam je tolik odpovědí na dnešní. No a. Uh, některý divák může namítnout, vy furt upozorňujete na to uh, jenom, jo, ale co lépe. Ale já no tam kolikrát tak. říkám, co lépe. Ano. Ale oni, jak mají nějaké vidění světa, to, tak oni to tam neslyší, zjišťují. Víš, jakože... To že... někdy bolí, nebo ta přednost ta ano, ano. reální informace bolí. Jo. Bolí, ano, mhm. ano. A já s tím, jako, když už se to dozvím, tak s tím... Ne... Dobře, tak teď jsem se dozvěděl, že 190 let František Škroup... A že, že je ve společném hrobě někde tamhle v Rotterdamu, a že knížka vyšla po 190 letech v roce 2024. A já to téma řeknu, aha, tak to je zajímavé, to jsem se dozvěděl, tak to ale lidem neřeknu, to už by bylo na něm moc všechno. A <laughs> ale musím říct, že teďka čtyři dny zpátky koukám na naší hymnu úplně jinak. No. Jo. No, to je se stydí zpívat vlastně. To ne, ona za to nemůže. No, ona za to nemůže, ale co jsme těm lidem udělali oběma? Vyhnali jsme z téhle země. No to, to bylo, a jejich to bylo, přání jsme do dneška nesplnili. To, to bylo to zlo, ne to dobro, to, který to způsobil. Ale do dneška to není narovnané. Tak jak tenhle stát má, má právo na existenci, tahle rodina? Jo. <laughs> jo, jo. A když se bavíme o tom zlu, tak s velkým nadšením na nás to zlo sedí, protože právě protože jsme velmi schopný, šikovný a velmi duchovní národ, tak o to víc si na nás dávají na, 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 na dáva no. záležet. Ano. Řekněte mě ano. No. <laughs> Hezky to říkáš. No. Všichni temňuší, to je dobrý. No. Ať, ať ve fyzickém skeletu A nebo, to tak, nebo to tak, mimo, to tak. mimo fyzické tělo. Prach. Ne máme to tady vůbec lehký člověče? Nemáme, ale. Tak... Musíme obhájit ne. to, co tady vlastně neseme. Ano, to poselství. Ano ano, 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 ano. A o tom Ten potenciál. To, o tom je to probuzení. Ne doma člověk není prorokem. Jo? Tak proto já si teď říkám, no tak já budu muset odjet do toho Izraele, abych ukázal tam, že Peter tam má pomník, že ty věci viděl takhle, že upozorňoval na tyhle věci, že ukazoval jako právě on znova zdure. On, On napsal duchovní revoluce v srdci Evropy. Tady ho nikdo nezná, Přemysla Pitra, ale v Jeruzalémě má památník. Tak to musím teda odletět do Jeruzalému. Kdybyste někdo chtěl letět s náma, tak jste vítaný. To tam musím teda odletět. No nedá mi to, budu muset. No jasně. Abych lidem prostě tam autenticky řekl, tak tohle je Přemysl Petr. A tady destička na štíríně, který prostě prodá jistou destičku, a Pitr nezajímá. ten se do dnešní doby nehodí. Dá se ta jeho kniha vůbec koupit? Dá, určitě. Přečtěte si to, je to skvělé. Mm -hmm. ja, ještě jednou nám to prosím někdo uh, uh, Je to uh, duchovní revoluce v srdci Evropy. Evropy. Mm -hmm. Malá knížička, není to žádný uh, prostě útla, nic, nic složitý čtení, je to přesně o, tý, přesně o čem se bavíme. On tam píše tu historii našeho mm -hmm. národa a tu zodpovědnost, kterou neseme. Mm -hmm. <laughs> Obrovskou zodpovědnost neseme. Ano. A věřím tomu, že to, že to zvládneme, že to doneseme až do cíle. Tu pochodení ty zodpovědnosti, tu, tu pochodení transformace toho duchovního potenciálu a srdce, protože my jsme tady i to srdce Evropy. No, a právě, že to srdce dokáže spojit nás. Takže čím víc budeme mít otevřený srdíčko, tím víc budeme schopní se spojit. No. Už to nebude o hlavě, o tom, jak ta hlava konstruuje, co, kdo, komu, jak. Ale o tom srdci, no. které cítí. Labirint světa. nebo ne. Labirint světa. Ano. Prožíváme. Ne? A ráj srdce. A ráj srdce. Ano. Tam je ten vnitřní kompas. Takže můžeme se pohádat, můžeme se to, ale když potom tam nedáme to ego, že prosazuju nějaký tupej názor ze sociálních sítí, což dneska většinou lidi dělají, ať hmm. je to tady EZO nebo tamhle prostě rádoby jako věc mainstream, no tak pak ale, a není tak ego, tak řekneš, no ale jak to, jak to tam je teda? Hmm. Proč se s ním vlastně tady o tom hádám? Když tam o tom pořádně nevím, tady tohleto. tam už jsem se tenkrát zklamal. No. Takže říkáš to krásně, já s tím souhlasím. se světa, ráj srdce. Ano, ano. <laughs> tam to už tenkrát napsal. No jasně, tenkrát to nikdo moc nečte. Po 400 letech, no. pojďme to konečně žít. Ano, loni jsme slavili vlastně 400 let. Ano. Vydání této knihy. Robine, co tak ještě chystáš do, do konce roku? 28.10. Den nezávislosti. Ne, tak vznik Československa. Ale já si říkám, není to vlastně Den nezávislosti a dneska jsme furt na něčem závislí a, a ta závislost naše se stupňuje, ať už v tom denním životě, tak, tak v té o politice a tak dále. A, a v ekonomickém prostředí a tak dále. Takže pokřtíme právě štěstí národa a srdečně zvu na, na tuhle akci, bude tam pokřtěna ta mince Štěstí národa symbolicky a, kni a znovu vydání té knihy a bude to na nádherném místě umělecké zahrady a taky to čekalo mnoho let než se to vyloupne, je to pod Vyšehradem Já, ale tak. skoro nikdo to nezná tak umělecká zahrada ano, a v galerii té zahrady umělecká zahrada a, a i bez téhle akce jako umělecká zahrada CZ, tuším, že to je a nebo jsme tam točili rozhovor, je to neuvěřitelný. Člověk prostě žije celý život v Praze, se tady pohybuje. A vůbec netuší, že tohle místo je, je to veliký místo, mm -hmm. hned pod Nuselským mostem. Takže neskákejte tam, ale skočte, skuč, si, <laughs> <laughs> si, do zahrady. <laughs> no a jinak jsme vydali ještě knížku tu 20, na jiný svátek svatého Václava, Zločin v režii státu, hodně evidence-based, všechno datově podložený, precizní, protože jsou to německý data, takže všichni, co jezdíte německým autem, tak yes. si případně přečtete tuhle knížku I co a, bude, a přijede pan doktor Gunther Frank, mm -hmm. tak bude diskuze o té době covidové, o, o v podstatě zločinech, které tady byly a které to je prostě inventura já to beru jako inventuru a nelze to vytěsnit, nelze to vymlčet, nelze to překročit, nehledě na to. A varování, aby se to neopakovalo. A, opakovalo. a ten strach, oni furt rozjíždějí to VHO, ale tady do toho nechci zabíhat. Takže 28. 28.9. jinak jsme založili takový klub, takže děláme setkání s odborníky a, a ty cesty, ne, jako já se nejvíc těším v podstatě domů poslední dobou, ale, mm ale ty cesty vidím jako důležitý. No. Takže byli jsme v loňském roce v Etiopii z mnoha důvodů. Souvisí to právě i s tím odkazem křesťanství. A teďka by to asi bude nutné zaletět do toho Izraele současného, do Jeruzaléma a připomenout právě ten československý odkaz a souvisí to s Karlem IV. Jo? Ono to všechno mm -hmm. souvisí no, s těma no. věcma, o kterých jsme no. se tady bavili. Ty už mě trošku znáš, já ty věci negoogluju. já jsem spíř řízený. To... Jsem... No, no. no, opravdu. Jako. Dneska jsem potkal nějakou paní na ulici, že má, já vůbec nevěděl, kdo to je, já říkám, přijďte na rozhovor. Ale jako jsem viděl, to je, jako člověk to cítí, že to je silný příběh a... Ano, ti to vlastně samo přichází do no, života, samo vstupuje, no, viď? No, takhle jsem šel v té Etiopii, že, po ulici de facto a tam to má přes 100 milionů obyvatel, ta Etiopie. Hmm. A my jsme mě, já jsem vizi, já jsem proto nic neudělal, že se potkáme s Haile uh, že jo. Je, jejich nejslavnější Etiop, sportovec, olympijský vítěz, rekordman a tak dál. No, my jsme se obocitli u něj doma. <laughs> <laughs> a mě jsme ho pozvali do Prahy, až, až bude potřeba řešit. Vlastně já jsem už ještě před olympiádou v Paříži jsem mu říkal, a co, ty olympijské hry, jako to by se měl celý transformovat, to už je úplně jenom byznys, to vůbec ztratilo tu myšlenku. A on, jo, jo, jo. A já říkám, a nepřijel byste do Prahy o tom diskutovat. <laughs> a přijeli. <laughs> tak jsme se tak bavili. Mám pocit, že tohle snad máme někde zachycený na kameře, i že to nebylo mimo kameru. No. Tak to jsou takový. To beru jako důkazy toho, že to není nějaký moje já, že to prostě dává smysl ty věci a taky potvrzení. No, potvrzení. Takže takhle přišlo i to pozvání do Nardenu, tam se teď moc těším a případně do toho Jeruzalem se vydáme a jste vítaný, můžeme udělat nějakou skupinku menší a vypravit se tam. Hmm. Ještě mi řekni, kdo bych chtěl vstoupit do tvého klubu, může? Určitě my to zatím máme přes ten YouTube, jo, ale možná, jak to děláme v, v malém týmu, tak asi nastává čas to nějak posunout od příštího roku, udělat to celé ještě zlepšit, nabídnout ještě víc věcí, ještě víc, ještě víc tvořit. Jak jsem tady naznačil, taková ta podpora HND, mm -hmm. toho hrubého národního důchodu a, a, a české ekonomiky, tak vlastně udělat ten klub, propojit to vlastně na, na ty české příběhy a, a, zlepšit to. No. Takže lidi se můžou teď přihlásit, ale musíme na tom ještě zapracovat. No. To by si den říkal, jak to všechno může stíhat. <laughs> lidi pomáhají. Jsi tím malým týmem. Ne, ale jako, víš co, mě někdo řekne dávno, a no, to máš nějaký merchandising. A já říkám, no to, Moje, moje, můj syn ten furt to ode mě slyší, tak najednou namaloval logo. Že jo? A já říkám, ty jo, to je úžasné, to si maloval ty. A on, jo, a já říkám, ty jo, tak to je úžasné, můžeme to dát na triko. A, a pak přijdou diváci, dneska už moji přátelé. A oni, ale my děláme trička, nechceš trička? A já říkám, no tak určitě, že, jako, jo. A teď ty lidi, takhle se hmm. to nabaluje. Jo, jo? nabaluje a, a rád bych přispíval k tomuhle. Pozvednutí té tvořivosti. Protože když se pak ty, tam nemusím ani u toho být, ty lidi se propojí přes to klubové setkání třeba, nebo přes to video se potkají ano. osobnosti a pak jdou něco dělat ve země. A každý může se takhle zapojit. A v tom, v tom je obrovská síla. V, to, v tom je o mnohem větší energie než 300 tisíc lidí na náměstí. Tak to je. Souhlasují. Tam se jako potvrdíme, poznáme se s lidma vlajky vlají, zaspíváme si tu hymnu, víme, jak to s, ním, s tím je, s tím tylem a škroupem teď. <laughs> a, ale jako, jak ta energie rychle přijde, tak rychle zmizí. A je to spíš jako mediální efekt a s tím náměstím se ještě politicky kšeftuje, protože to využijou ty partaje proti sobě a tak dále. Že? Ale když začneme jako bublinka, začneme o sebe vědět, třeba tři, představ si opravdu 300 tisíc lidí, který se zapojí do nějaký tvůrčí činnosti. No to je něco ohromného. To je. A tak teď to testujeme vlastně stále v malém a funguje to. Lidi jsou báječní a žijou mezi náma skvělí lidi. Dělají jsou. úžasné jsou. věci. Jo. Takže... Budeme budem tvořit. Ano, budeme tvořit. A koupíme štěří, ve to mafii a budeme se tam scházet v těch zahradách. Úplně no, <laughs> Ne, no, to by se mi líbilo, no to jsme si včera, já nekouřím, víš vůbec, nikdy jsem nekouřil, možná tak v 16. jsem přidal puberták cigaretu, ale včera jsme dotočili s tím dlouholetým ředitelem uh, zámku Štíří. A jsme se bavili o opravdu právě těch vizionářských věcí, ale o, tý, o tom hrozným, co se tady děje s tím státem, jak je rozkrádaný a jednoho dne to budeme muset nějak zastavit. No. Jo. Ono nám, tak, no, no, ono nám totiž nic jiného nezbývá, no. Protože potom už nám nic nezbyde. <laughs> Takže a, a teď jde o to, to, že, to že ty lidi to. řeknou, no to je jenom štířín. A to není jenom štířín. Přesně Někdy tak. musí ten národ se pokusit ano. vystavit stopku a říct ano. a dost. Jo. A v tom je ta demonstrace. Mhm. Takže si představ, že bychom vykradli, jakoby ty, co to kradou, tak jim to vytrhli z ruky té mafie. To je mafie regulérní, to víte. Za mnou přijela paní poslankyně nedávno. To ještě ti řeknu. To se myslím, že nebudu říkat. Ti řeknu. Neznámý číslo, mi volá. Je. Ano. Netočte to. <laughs> ne, ne. Na mé veřejně. Neznámý číslo. Poslankyně paní Najslerová, místo předsedkyně kontrolního výboru. A že mi ohledně toho štířína. Takže já rok zpátky jsem řekl intuitivně, já těch informací jsem něco měl, ale jsem intuitivně řekl, jak fungují jak, jak ty mafie, jak se krade. A že ten štíří je klasický příklad toho, že to připravil prodej a že to prodají. Takže jsem byl onálepkován, takhle vypadá typický dezinformátor. Jsem dezinformátor. Za rok je to v prodeji za 3 miliardy. Všichni politici mlčejí, kromě jedné poslanky, která je v kontrolním výboru poslanky sněmovny. Takhle má důkazy. Dala to na policii, no a teď uvidíme. Protože ta korupce je tak prorostla a ten... Žesný. Takže oni prostě takže prodají je štířín, koupí... No, je skvělá paní, skvělá dáma. Skvělá dáma. No, takže prodají štířín a koupí polovinu stíhačky, jo. Prostě blázni, že jo. No. Blázni. Takže taková, jak se ptáš na to, aby jsme se sešli někde, tak máš pravdu. Koupit štířín, sejít se v těch zahradách obrovská demonstrace, největší demonstrace v historii našeho národa. <laughs> a potom ty odborníci, ty právníci a tak, tak se uděláme alternativní vládu, k tomu nemusíme žádnou politickou stranu. Budeme se tam scházet, budeme připravovat zákony, budeme to, když oni budou říkat v těch médiích nějaký úplně to, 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 to je reklama, to je reklamní blok, to jsou kolikrát plný cohova No, tak budeme dávat alternativní prohlášení, budeme si hrát, jako, protože ty lidi to stejně dělají. Se bavím s někým a on říká: Zákon o zastavenosti zemědělské plochy takhle vypadá, vše dávno připravený. A já říkám: a jak to, že se to neprosadí? No, protože my, zemědělci a tyhle, my držíme při sobě, my to jako lobujeme, ale tady ty developeři, stavební firmy, ty realitky a tyhle, tak to je ta protiváha. No? A, já, a na to je jasná odpověď. Kde je ten stát? Víš Ten stát přeci nekouká ani se, ani sám. Ten kouká na ten zájem těch lidí a ty no, měl by, a že? Toho státu. No měl by. No, tak jo. Takže to je jenom příklad, že uh, takový věcí z těch rozhovorů jsem objevil obrovský množství. Že to lidi mají v šuplících. No, tak když se mě na to ptáš, tak si představ, že to najednou vyndají z těch šuplíků a někde se o tom baví otevřeně, jak ty věci budou fungovat v budoucnu. nebo jak můžou fungovat hned? V rádu hodin vlastně ránu hodin. Akorát nás tady furt nám dává nějakou mlhu před oči. Jo. Robine, jaký, máš nějaké ještě jiné přání, než se tady vyslovil, což tady toho bylo hodně poz, pozvino srdce, du, duši národa. Máš ještě nějaký jiný přání? Hmm. To, není, to Já si každý den, den si vážím, prostě, když vidím své děti. nějakou dě radu pro mě? Teď nevím, teď mě to, ale první, co mě napadlo, je, prostě vidím svoje děti. Hmm. Si říkám, dělám to prostě pro svoje děti, takže hmm. je skoro nevidím. Že? <laughs> A tak dál. A takže si přeju prostě takový ty úplně obyčejné věci. Vážím si toho vzduchu, jaký dechám, kudy chodím, jaký mám nový přátelé jaký úžasný vlastně právě ty příběhy naší země jako potkávám, že jo. Takže to mě naplňuje radostí, no. <laughs> a můžeme tyhle věci společně, jo. Prostě to, ta hrdost potom nás vlastně mo může motivovat i mnoho dalších lidí, že pak pracují v těch fabrikách a tam, i tam jsou prostě lidi, kteří by chtěli, že jo, hmm. dělat to, co je baví, hmm. ale jsou zavřený v tom Matrixu. takže. Nic ode mě teď hlub, hlubokého mě nečekej, to ale to tohle hluboký. mě potěšuje. Já ti chci za nás, za všechny moc poděkovat. A děkuji. drž se. Děkuji. Fandíme ti, fandíme nám všem, abychom se přidali nejenom k tvýmu hnutí, nebo k tobě, ale ke všem, který to s námi myslí dobře, s národem. A tak čili moc děkujeme. Tak děkuju, děkuju. <laughs> A drž se. Jsme tady toho probrali hrozně moc. Ví, ale Já jsem dělal, že ty kamery tady nejsou. Tak to, Ví, no. vždy, tak to smažte no. si. <laughs> Děkuji moc, moc si toho vážím. A, a, a prostě snažil jsem se tady dávat a, vlastně odkazy že, na věci, které jsou dostupné. No. A tvé knihy to, taky se ještě pořád dají koupit. Dá, vás. Laboratoř myšlenek. Můžete koupit knihu. A nebo třeba ještě řeknu jednu o světu. Přijedete prostě do té Etiopie a tam zjistíte, že Čechoslovák byl absolutně hlavním poradcem posledního císaře a že napsal knížku Habešská odisea. Mm. A když řeknete v Etiopii Habešská odisea, jako opravdu, oni jsou oni o našem národě vědí, ty eti... jako my bychom řekli, jak jsme silně rasistický národ, ty křováci a to. Oni to vědí o tom Adolfovi Parlesákovi, který to napsal, mm. ale náš vlastní národ neznal toho člověka, že to napsal. Mm. A tam, když to řekneš etiopský vládě dneska, zítra, tak oni tě obejmou, oni, hmm. oni, tě budou obdivovat, že jsi z téhle krajiny. A k tomu úctu. Takže to je jako, já ti vlastně budu odpovídat jenom tady tím příště, těma příběhama. Protože Adolf Padlesák a Habejská Odisea je něco neuvěřitelného. Hmm. Sto 100 milionů lidí to zná, tady to neznají učenci. Takže vraťme se úctě k sobě a k národu. Hmm. Zdravému sebevědomí. Ano na klásce, že? na tom je to všechno postavené, ne na nějakém hloupém nacionalismu. No. Moc děkujeme. Díky. Děkuji moc. Taky.